Ne, bude arena čas snajpovat. Ne, mě někdo, doufám, že to nebyla Emma, která mě napsal... Mě někdo napsal, počkej, Leo, mě někdo na video napsal samička. Tam bylo napsané samička. A počkej, ono to tam jde dva. Jo, jde. Máme teta asi. Bro, bro, tady ten bacon, dobrý. Tam něco, co se ti nějak laglo v tím videu, ne? Jakože to bylo... Mně se to laguje většinou takhle. Ale nechápu proč, ale mně se to takhle prostě laguje. Bro, tady ten borec má neštěstí. Mu se to laguje. On se lagoval, tak jsem mu mohl dát backstep. On má asi hodně blbej tablet nebo mobil. To ty mě spektatuješ? Jo. Aha, takže. Spektatuj toho borce, uvidíme jak... Napuštej zbraně. No tak jen, počkej. Já zkusím dát trickshot. Viděl jste, jak jsem mu dal trickshot. Kam čumí. On asi vyhraje. Počkej, mu dám nožem. Počkej. Jenom jednou pokoj na to ten. Nice, máme to. Jdeme tam. Jsi připraven? Ale neber si snipe, prosím. Tak nedávej arénu. Když dostanu arénu, tak automaticky snajpuju. To protože jsem se chtěl teď říct snipu. Já dám random, kromě nože. Budu používat nůž, jo? Tak budu používat crossbow, Jo. Jsi s ním hodně dobrý. Když dáš jumpandy, jo? Jo, to jsem dostal z randomu. Se laguješ? Ne, to by se to taky laguje právě, tak to trochu. Mně se to lagovalo. Mně se to laguje, aha. To ty jsi slagoval tak Ty jsi slagoval. Ale mně se to teďka brutálně laglo. Ty jsi strašně. Na mé obrazovce se laguješ tak hodně, že jsi AFK na tom. No tak ty je vyhraješ. Jo, to je tak. A nedávej prosím crossbow, je to OP. Samé a se nepoužívají noží. No ale Ahoj, babi. Ahoj, jak to jsi nezavolal mě přímo taky. Já když jsem v kuchyni a mám můj telefon v kuchyni, tak máš zavolat mě. Já to třeba do diváku až neslyším, když tam mám mamka. Nemáš mě telefon? Jo, asi. No určitě, mám to říkal, že jo. Takže příště, jo, zlato. Mě to tak volej i mě. Ty máš málo, Já mám 2 átka. Máš medkit? Je ten rohlík. Yes, burst rifle, to je to OP zbraň, kterou používám na tebe. No. Já jsem tady na talířku měl rohlík a mě najednou zmizel. Asi u tebe někdo je žrout. Počkej, nech mě prosím tě, já se
Kdo? Můj pes. Aha. Samé, co jsem říkal? Kolik máš HP? Kolik máš HP, řekni. Wow, pomoc! Pomoc, já jsem střílel a mě to tady seklo. Help! Dobrý. No tak teď jdu tryhardovat, ale pořád dávám jednou zbraně kromě nože. Yes, já mám své nejoblíbenější zbraně, na který pak používám ten nůž. Čau. No, když dostanu luk a daggers, tak je po tobě prostě. Repaxi, neboj se. Proč musíš spamovat ten blbej crossbow? Nauč se hrát s něčím jiným. Nemám shorty. No tak ty si na prd. Dávám si reload. Pojď dolů. Jestli se nebo... No jasně, spamuj ten blbej crossbow jak noob. No a... nejsem rád. Ne. Ne, nechám. Protože neumíš hrát s jinečíma zbraněma než crossbow. Lepší mají kuličky, jestli se nebojíš. Wow. Jako fakt, já jsem využil svůj prdík, tak abych se vystřelil pryč. Ne. Nebo počkej. Já si otevřu a jdu na něj. Ne, počkej, nejdu. Už. Bude to construction. Assault rifle, Uzi, nůž, freezer ray. Už to je 9 minut dlouhý, to video. Kde je borec? Yes! Banana! Není si zbraně? Borec, víš, co dělá borec? Nedív se, když mám ten nůž.
Když někdo mě uvidí s nožem, tak je přijde GG. Hej, a jsem si brutálně dobrý. Celý auto na něj spadlo. Teď ho zabiju já si dám assault rifle, Uzi. Já si myslím, že ty budeš musí říkat. Ty krásko, já jsem tak dobrý. To si děláš ze mě srandu. To jsem využil molotovku a assault rifle, abych ho zabil. Počkej. Pojď. Počkej, tady ten borec se tady půjde, tak je prostě bro. GG prostě. Někdo pojďte. Bro, on si myslí, že udělá ready sám. Ne, nechoď tu. Ve easy. Proč se borec bojí? Bro, tady ten 18 se nebojí, ale ten 99 se bojí. Ať někdy... Pojď sem tady, pojď Leo tady. To si ze mě děláš? Ne. To... On... Ne, počkej, já mám nápad. Dáme limitless. Nebo pojď tady. Leo. Pojď, Leo. Construction, ty víš. Vybral jsem 2 jináč mapy, než jsem vybral Construction. Leo, yes. Please. Je po nich. Chtěli to. Mám katanu. Jestli vyberou snipu. Tak vykukne. Dal jsem mu pade, neměl by mít málo. Měl by mít málo. Kde je? Ať vykukne. Budete na RP. Teď to nestřelil na mé obrazovce. Jo, ještě je toxický. Borec si myslí, že může být takhle toxický. Borec si myslí, že může i katanou. Ochraň, on jde po mně. Ty zostal. Nice. Teprve. No díky, já jsem si aspoň ještě stihl dát ten metky, takže mi to počítá k tomu, abych dostal 50 oléčení. No tak to je hacker. Pozor, on ti spamuje tu katanu. A má shotgun. Ne, dáš, on tě zabije. Metky si nevyhýluješ, ty. Víš, jak crossbow střílíš skrz to. Borec má strašně málo. Počkej, nech mi ho, prosím, ty zabil z toho druhýho, nech mi ho. Díky. Borec si myslí, že ho střelím katanou.
Ten 59 level se blíží k levelu 6. Pade. Ne, nebudu střílet tvoji katanu. Pozor, jde po tobě jenom. Dobře. Dostal jsem jednoho. Easy. Já jsem ti ho snipnul, víš. Aha. Ale máš nejméně ublížení, takže bych se měl snažit trochu. Dobře ty sama. Hej, to může být teda brutálně. No, když mám 500 zabití se snajperkou. A je hodně cool. To by to jde kvůli tomu, že máš 110 level. Do pěti střelil jsem ho. Já jsem ho ze vzduchu střelil headshottem. Pustý. Byl si určitě teď myslí. To prči, že já umřu. Je nahoře. To já udělal. Boost drive. To, co jsem použil proti tobě. Jo. On má degry. To dáš. Dej crossbow! Dej crossbow! No. Ty si teda. A to... Se na mě neuráží, já byl hodnej. No je. Já myslím toho boce, který ti teď střelil tělo. Já vím, že on vykukne. Ten vykukne se katanou. No je za náma, borec si myslí strašně moc. No tady. Tak já už to konečně začnu. To limitless. Nejnovější mapu, to nejnovější budu nejnovější. Jo, já dám nůž, freezerej. A nebo to udělám jinak. A nebo bych si dal sniper a pořád střílel. My máme Five Nights at Freddy's a Sub to Monster. Yes! Jupi. Proč jsou oba na... Ne, GG prostě. Ono je prostě GG. Jo, mám 225 hráčů freezerejované, že jsem je dal do ledu. Nechoď tam dopředu. Wow, toxic. Oh! No, on nevěděl, že můžu jít tady. No co, on není tak chytrý. Já udělám to, co jsem udělal. Kde je? Víš, kde je?
tady dole, že? On to jenom kempí ten čas. Idiot. On jenom kempí ten čas, aby vyhrál. Idiot. Jo. Jo, idiot jde jenom po mně. Je za tebou! Ty vole. Ono spamuje jak idiot. Víš, že on ví, kde si cheatuje. Mě málo. Rozhodl se změnit. Co stojíš? Má snajpu! Pogo! Sorry, já už musím končit, já za chvíli jedu domů. Tak čau. Čau. A nelívuj to. No way. Co to tady? Já nevím. Ten kort, jo, někdy schovaný. Prostě zakochlený tam.